Tak, čau všichni, já vás vítám u dalšího videa. V tomhle videu se mykneme zase na nějaký návod, a to návod jakože je pro většinu asi dost podstatný a bude to vlastně jak se zbavit eroru, se kterým se setkali asi všichni, a to je access violation 0xc bla bla bla, nevím teďka přesně jaký to má číslo. Každopádně je to chyba, která se děje u každého tak nějak víceméně náhodně za různých situací a okolností. A mrknem teda, jak jsem, nebo jak aspoň u mě, doufám teda, že to bude fungovat i u vás, jak se této chybě vyhnout a eliminovat ji vlastně. Takže první věc, co je potřeba udělat, nebo respektive, ukážu to někdy takhle, mám prostě scénář, který pustím, mám udělaný speciálně pro ten. Dám normálně start, aby se mi to začalo načítat. A začne to normálně nabíhat, že jo, pohoda. A během chvilky to prostě klasicky padne na access violation. Jo, je to tady klasika, access violation, tak já to pustím znova, ten train simulator. Aby se mi teda nerozhodil ten, jo, dobrý, on to tam furt, tak. Jak to teda udělat, aby se to načetlo? Nevím, co to způsobuje, nebo to, jako proč to zrovna s tímhletím fíglem jde, ale dělám to následovně. Otevřu si Mnichov Augsburg, scénář Wash and Go, dám ho jakože ho chci editovat. Ten se mi načte normálně bez problémů. Počkáme, až mi to hodí do hry. Dělej. Tak, tady jsme ve hře teda. Tak, co udělám, že momentálně mám ramku okolo 2 giga vytíženost. Takže vždycky tadyhle povodlítnu úplně mimo ten začátek toho scénáře. Abych tak nějak prostě zatížil tu rampu co nejvíc. To zatížení ramky je samozřejmě individuálně, jelikož pokud někdo hrajete na nižší detaily, tak budete mít tu ramku nižší, že jo, a tak dále. Tak teďka ten scénář dám normálně pustit. Hodí mě to normálně do hry. A tady normálně počkám, než se mi načte tady to všechno okolo. Což bude teda chvilku trvat, vzhledem k tomu, že já jsem vlastně odlít tam úplně mimo, tak sečka bude donačítat všechno možný. Každopádně všiml jsem si u toho, že vlastně já normálně mám zobrazený soupravy, že mám prostě červeně lokomotivu a vozy za sebou mám modrý. Jakmile udělám tohle, tak se mi to zobrazení přepne do tohohle, že prostě celý ten vlak je šedivý nebo zelený a podobně. Tak vypadá, že to máme všechno načtený, takže to můžeme vypnout. A teďka když pustím, nebo respektive dám načíst zase ten zátěžový scénář, jo, tak sledujte schválně tu ramku. A nebude tady vůbec žádný prostě problém s načítáním, žádný páry, nic. Před chvílí jsem to akorát testoval na celém scénáři, jestli se to netýká jenom jako načítání scénáře, jestli to pak vydrží fakt stabilní, prostě po třeba 2 hodiny hraní a žádný problém tam s tím nebyl. Jo, hele, už jsme prostě úplně bez problémů, 5 giga najednou a žádný pád. Jak říkám, prostě nevím, co se tam v té hře uděje, prostě tím, že já vlezu prostě do toho scénáře na té trati Mnichov Augsburg. Ale evidentně se tam prostě něco uděje, netuším co.
a prostě, mně přijde tam je prostě nějaká chyba s nějakým přístupem k paměti, ale prostě jako co jí způsobuje, netuším. A prostě teďka se ten scénář potomhle načte už úplně bez problémů, měl bych se dostat dokonce přes 10 giga, abych se měl dostat, jsem to schválně zaplácnul. Podařilo se mi dostat až na nějakých, tuším, 10,3 nebo kolik. No, 10,2 giga tam mám teďka a prostě scénář se najednou zázračně prostě úplně bez problémů načetl, že tady mám jako mizerný FPS a to neřeším, protože to je opravdu čistě jenom pro testovací účel, jo, ale prostě jestli má 10,3 giga a má to bez problémů běží, žádný pády, nic. Potvrdilo se mi to už u víc scénářů, se kterými jsem měl problémy, že mi prostě padaly, ať už třeba v průběhu nebo při načítání a prostě po tomhle postupu, kdy prostě vlezu do toho scénáře na té trati Mnichov Augsburg a pak následně si pustím ten problémový scénář, tak prostě žádná chyba tam není, žádný pád, normálně to prostě pak už mě víceméně limituje jenom prostě výkon počítače, že jo, nebo tak, jo. Takže s tím letím už je to úplně bez problémů. Doufám teda, že to bude fungovat jako všem ostatním, že to není jenom čistě náhodně u mě, jako, že to vyřešilo ty, protože to je opravdu neskutečně otravná věc. Všichni jsme se s tím asi setkali a pokud to bude takhle aspoň nějakým způsobem obelhat, tak za mě super, i když je to prostě otravný, že to prostě člověk bude muset dělat, ale buď lepší nějak mít prostě nějakou možnost, jak se s tím vypořádat, než prostě se smířit s tím, že jako hold, tenhle scénář si nezahraju, protože mi to padá. Furt prostě tam mám okolo těch 10,3 giga a úplně bez problémů to běží, zkoušel jsem to na dvouhodinovém scénáři, který jsem měl s Čadci, až jsem do Svinova, schválně jsem to zaplásnul, měl jsem to tady úplně komplet všechny ty koleje obsazený prostě vozama. FPSka byly samozřejmě mizerný, nechci už se ani představovat, jaká by ta jízda byla v noci, to by opravdu bylo, když si člověk prohlíží fotky, ale hlavní je, že prostě je to stabilní, nepadá to. A je to pak už čistě jenom prostě limitovaný tím, že prostě ta hra je 100 letá naprt optimalizovaná, ale ten nejhorší problém zmizel zázračně kamsi. Někam netuším prostě, co to způsobuje. Ne jako ten problém, ale to prostě, co se tam uděje tím načtením, ale každopádně to zmizelo a normálně, jak vidíte, jak to prostě bez problémů běží. Takže já doufám, že to pomůže i u vás ostatních. A tak pak písněte teda do komentů, jaký máte výsledky s tím, jestli to u vás pomohlo, nepomohlo. Případně samozřejmě můžete zkusit jakoby využít jiný tratě, akorát bych to teda 100% to nedělat jakoby na nějakých tratích od jako z třetí ruky, prostě od RSSLO nebo tak, aby to byly prostě tratě přímo od DTGčka, jako je třeba ten Mnichov Augsburg. Jelikož podle mě, jako když byste to zkoušeli nějaký od RSSLO třeba, tak by to tam podle mě jako nemělo ten efekt. Ty myslím, ale možná jo, kdo ví, říkám, já jsem to neskoušel, prostě našel jsem si tenhle způsob. Stejně tak třeba by se do toho scénáře vůbec nemuselo líst ani do editoru, stačí by ho třeba jenom pustit, vypnout. Jo, říkám, já jsem s tímhle tím zase tak nelaboroval, jelikož mám ty hry prostě a těch errorů, co jsou s ní spojený, už celkem plný zuby, takže prostě našel jsem si způsob, kterým to budu prostě takhle dělat. Třeba někdy budu mít náladu zkoumat prostě, jak to zkrátit, udělat to rychlejc, jednodušejc, ale prostě zatím mi to funguje takhle a to mi stačí. Takže ještě to zkusit, určitě
Určitě z toho budete mít radost, jestli vám to bude taky fungovat. Jako jsem z toho měl radost celkem já, že jsem se toho zbavil. A písněte pak teda dokumentů, jestli se vám to povedlo s tímhle fíglem obelhat taky stejně jako mě. A zase někdy u dalšího videa. Mějte se, čus.